Lidé mi zapni, ať se nám rozsvítí. Dobrý, a pozvolna, zapni, co to udělá nám, ať jsi viděl, jak se to, jak nám to svítí. No, ty ksenony se nerozsvěcují, no. Ale jo? Když jsem dal ty dálkové, tak se to krásně rožlo po stranách. Dobrý, jo. Takže jdem na to. GPS. No, nerožlo se to po stranách, ale něco vidíš. Tak. Dobrý, to je to. Horizont váže pravá dva dlouhá, váže horizont. Jdem na to. Horizont váže pravá dva dlouhá. No, bylo špatný start. Váže horizont a pravá dva. Váže horizont a pravá dva. 60. Horizont do levé jedna, váže horizont do pravé dva. 80 brzda. Levá pět, tyč. Váže pravá tři dlouhá. Váže horizont a levá tři dlouhá. Váže horizont do pravé tři dlouhé. 40 let jet vlevo, brzda pravá čtyři neřeš. Jet vlevo a brzda pravá čtyři neřeš. Váže levá tři tyče. Pravá dva na horizont. Levá 1.30, kope levá 3 tyč, váže horizont a levá 1 a váže pravá 2 přes horizont. Uj. A levá 1, pravá 2 přes horizont, levá 1.30, levá 2, 30, pravá 2, 52 senkou, pravá 1 a 30, pravá 2, 3 přes horizont, odlehčí. 40, pravá 1, váže, levá 2 a pravá 2 tyč. A horizont. Ty mám lidi. Levá 2 dlouhá tyč, vypni rampu. 40, pravá 1. To nevím už vůbec nic. Váže, levá 2 dlouhá, konec přes horizont, je to tady. Levá 2 dlouhá, konec přes horizont. 30, levá 1, 20. Nic. Pravá dva přes horizont, 20, pravá dva dlouhá, váže horizont, levá dva dlouhá, a váže horizont zprava, a levá dva tři odboč, tady. To je strašný. Pravá jedna, levá dva přes horizont, pravá dva, levá dva, kde to je? Pravá dva, levá dva, jo, tady. Pravá jedna, levá dva přes horizont, jo. Pravá dva, levá dva, 30, levá dva dlouhá, konec tři. Já to pak nevidím. No, levá dva dlouhá, konec tři. 30, pravá čtyři, vynáší. Lido, jsme v ní. Co tam je, nějaký strom? Probrzdí levá jedna, váže levá čtyři, zatyč. Tady. 50, levá jedna, tyč. 30, pravá dva dlouhá. Horizont váže pravá dva. Pravá dva. 30 pravá dva váže probrzdí levá dva přes horizont. Jeden pravá tři čtyři tyče. Já prostě víc nemůžu. Levá dva přes horizont tady. Jo, pravá tři čtyři tyče. Váže horizont pravá jedna přes horizont. Klidu, klidu. Jo, a kde ten horizont? Tady, klidu. 30 levá dva tři tyč vynáší. Váže pravá dva, levá dva, zvolni, tak levá dva, sklidni se, 30 levá jedna přes horizont, váže horizont středem, levá dva, a levá dva, váže horizont do levé dva, v klidu, pravá dva, v klidu, toto je ono, horizont do levé dva, a levá dva tři dlouhá, v klidu, dva tři dlouhá, pravá dva tyč, horizont a 30 pravá dva. Horizont 30, zvolni, ať vidí. Horizont, jo, pravá dva. Já jdu jenom po levé krajnici. 40 pravá dva, váže levá dva. Upra, co? Levá dva,
Jo, máš levá. Ty vole. Klidu, co to bylo? To už jsem viděl, já jsem neviděl. Má levá dva, sklidni se, Hrndo, svolni s klidem. 30 levá dva, 3 dlouhá, přes horizont konec utáhne. Jo, přes horizont, to je ona. Váže levá 2-3, klidu, pravá, promiň, pravá 2-3, pravá 2-3, levá 2, klidu, zvolni, pravá 1-60, pravá 2 přes horizont, pravá 2 přes horizont, váže pravá 2, kloužeme asfalt, tady, klidu, dobré. Pravá 3, tyč, levá 2-3, pravá 2 neřeš, kurva, konečí, do prdele, 40, pravá 2 tyč, 70, levá 1, 60, levá 1, váže pravá 2 přes horizont a váže prsta pravá 3 přes horizont vynáší. Sklidni si, jo, tady. A pravá 2 tyč, 60, levá 1, asfalty a 70, prsta odboč, pravá 4 za gumy. Prsta odboč, pravá 4 za gumy. Bože, tady? Ano. Levá 1. To bylo tak. 60 pravá 1.